Hráči se připraví na prskavky. Všichni. Prskavky. Každý hráč má 30 vteřin na to, aby vyimprovizoval vám zadané téma. Jednoslovné. Pane rozhodčí, jste se zapotkal? Ještě to nějak vyplňte. Vezmeme prskavku. Vezmeme zapalovač. Zapneme zapalovač. Přeložíme zapalovač. Jsi chtěla dát asi nějakou instruktáž? Bude prskat 30 vteřin, že? Tak. Od vás chci jednoslovná témata. Synkopa. Synkopa. Tady máme odborníka na ty různé výrazy, že Jindro. Synkopa, Jindra. A otec to zase nedodělal. Hej, postavit dům, spodit syna. Dům není nic moc a strom zbyl na mě. To je podivný otec. Další jednoslovné je podobné, je krásné. Myslím. Chce to možná tak, zkusit si to překlad. Sinusoida. Tata, vraťme se na zem. Evapotranspirace. Evoluce. Něco jsem zaslechl. Meditace. Zua. Martinka.
Samorost. Samohonka. Zuzka. Nem szent szamorosztó.